Za podpory městské části Praha 1 se uskutečnilo jedno z prvních adventních zpívání, tentokrát na Betlémském náměstí. Praha 1 velmi ráda pro své občany něco dělá a kolem toho adventu vždycky je typické, že pořádáme adventní zpívání. Na Betlémském náměstí to ovšem byla skutečná premiéra. Místní dokonce dostali od Prahy 1 dárek v podobě vánočního stromu, který bude svítit po celou dobu adventu i přes Vánoce. Chtěli jsme, aby takové kouzelné místo, jako je Betlémák, jako byl taky oživený a myslím si, že se to podle účasti podařilo. Pod vedením pana učitele se v rámci koncertu předvedli žáci ze základní školy Vodičkova a jejich vystoupení bylo skutečně překvapující. Společný prožitek, to, co tady jsme třeba udělali, tak to je prostě úplně skvělý, protože ten prožitek, který prožijeme, je asi to nejvíc, co můžeme. Je to přínos pro mě i pro ty děti. 14-letý Patrik za svou píseň sklidil ovace největší a věřte, zaslouženě. Věnuju se tomu 4 roky a je to můj koníček, baví mě to, líbí se mi to, miluju tu hudbu, ten rap. Vystoupení na Betlémském náměstí bylo superový. Maminka mě podporuje od začátku. On od malinka se zabývá s tou hudbou, hrál na piano taky, ale vybral si tohle. A dělá to už od 10 let, si skládá písničky a dělá si veškeré klipy a prostě si sám všechno dělá on. A hodně mu fandím a celá rodina mu fandí. Adventní zpívání v Praze 1 zdaleka nekončí. Koncerty se budou odehrávat po celou dobu adventu a to vždy na jiném místě. Johanka Hubičková, Televize Praha.